dělení číslem 10, strana 15, cvičení 2, přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Máme 20 švestek a rozdělíme je do ko 10 košíků. Kolik švestek bude v každém košíku? Doplníme zápis. Počet švestek, tady se píše, že 20. No a máme jich 20 připravených. No tohle se mi po jednom nechce počítat. Tadyhle to se dá vypočítat násobilkou. To je po třech. 3, 6, 9, 12, 15, 18 a tyhle ty dvě k tomu 20. Máme počet košíků 2, 4, 6, 8, 10. Ano. Takže teď máme taky 10. No, to tady je napsáno, kolik švestek bude v každém košíku. Takže 20 švestek budu rozdělovat do 10. Košíku 20 děleno 10 je rovná se 2. Takže teď, když dám na každý košík dvě švestičky, tak by to mělo být. Tak, vypadá to dost dobře. Výjde to? Neměla by zbýt žádná švestka, žádný zbytek. Aha, víde. Výborně, takže 20 děleno 10 je rovná se 2. Ještě jednou otázka. Kolik švestek bude v každém košíku? Odpovím, v každém košíku budou dvě švestky. Velké písmeno na začátku věty. V je předložka, takže zvlášť. V, K, D, přečtu po sobě, Každém. kaž, dem, košíku, ko, šměká souhláska s měkým i, š, košíku, přečtu po sobě, kosíku, košíku, budou, bu, dou, dvě, švestky, š, ves, t, k, tvrdá souhláska, tvrdé i švestky na konci věty, tečka. Znázorněno, vypočítáno, ještě jednou otázka, kolik švestek bude v každém košíku, v každém košíku budou dvě švestky. Já si myslím, že máme hotovo a že by se vám to mohlo povést stejně hezky.